předchozím dílu Cesty na Olympii jsme ukazovali aktuální formu, ve které se teďka nacházím v nabírací fázi a musím říct, že jsem byl docela zatím ještě stále spokojený. Vysvětlovali jsme si různé věci okolo jídelníčku a ukazovali cheat mealy, které nejsou úplně žádná velká hitparáda, ale pro můj žaludek byly. A samozřejmě jsme se bavili o tréninkovém plánu, pořádných tvrdých cvicích v rámci možností, teda podle toho, jak jsem slabý. A pokud jste náhodou propásli tohle videjko, odkaz vám hážu zde a přeju příjemnou podívanou do dnešního videa. Doufám, že se vám bude líbit. Díky za veškerou podporu. Berte tam lajky, sdílejte, komentujte, ať vím, o co vám jde. A jdeme na to. Nabírací fáze, sakra, pomalu se to blíží do konce, lidi, abych si to ještě chtěl užívat nějakou dobrou dobu a... No já mám občas mám pocit, ty vogo, že bych se měl na ty závody vykašlat a pěkně nabírat celý rok, sakra, každopádně. Jdeme měřit. Když se podíváme na měření na lačno, tak před týdnem jsem měl 87,6, aktuálně 87,9, což je 300 gramů nahoře. A když se podíváme na to, co měříme úplně vždycky v rámci měření na Olympie, což je po prvním jídle nějakou tu hodinku, až stane rodina, abych je tady nemučil, ty vogo, protože ve 4 ráno se mě nechce sakra nic měřit, tak minulý týden bylo 88,1 kg a dneska 88,4 kg, což je 300 gramů směrem nahoru, což je víceméně tak nějak perfektní tempo, který bych chtěl, který bych očekával, který doporučuji svým klientům, podle kterých se snažím jakoby ladit jejich režimy při nabírací fázi, když se snažíme nabírat čistě. Takže 300 až 400 gramů je opravdu takový ideální, rozumný tempo, kdy si můžeme říct, nabrali jsme nějaký ten svalíček, nabrali jsme nějaký ten glykogen, něco bohužel asi zůstává v žaludku. Ve střevech samozřejmě jsem chtěl říct ne v žaludku, i když tam možná taky, protože mám malinko napumpovanější břicho novou sní. Daní, což se dozvíte, že jo, samozřejmě v průběhu jídelníčku, tam se zas dozvíte srandy lidi, normálně tam pro vás mám připravený bomby. Takže v Ostravě, téma Ostravě si nenechte dneska ujít, to bude bomba. To budete čumět, to vás bude bavit normálně. No a samozřejmě nějaký ten gram tuku asi tam bude taky, to je úplně jasný. Takže za mě úplně perfektní a jsem fakt spokojený, že se to vizuálně a opticky drží mnohem líp, než bych čekal. Takže měření břicha skočilo kousek směrem nahoru a může to opravdu být třeba například, já nevím co, méně vyprázdněnej můžu být, nebo narvanější břicho právě od ty snídaně a podobně. Minulý týden tam bylo 79,67, aktuálně 80,2, 80,3, což je půl až 3/4 cm směrem nahoru, což není paráda, ale v pohodě, zatím stále dobrý. A když se podíváme na měření kaliprem, tak už jsem se po celý den, po celý týden a vzhledem k tomu, kolik jsem toho snědl tenhle ten týden, tak musím říct, že jsem čekal, že už se polovina měření na kalipru pohne směrem nahoru a už se trošičku přehoupneme z těch krásných až skoro nereálných čísel. A ono zas houno lidi, ty vogo, ono to zůstalo. Měření kaliprem, ty vogo, úplně dokonalý. To znamená, bok se neposunul nikam ze 4 na 4, noha zůstala ze 4 na 4, koza zůstala ze 4 na 4, břicho zůstalo ze 5 na 5 a zadek ku podivu, tam to možná bylo jako hodně už na hraně, z 5 na 5 a myslím si, že příští týden tam bude už 6. Měření tlaku 145/90, zůstává stále stejný od začátku nabírací fáze. Odhad tuku dle měření tohohle kalipru versus moje váha a tak dále, 5,5 kg tuku na těle. Takže opravdu já jsem vzhledem k měření malinko překvapený, čekal jsem ty měření kaliprem mnohem horší dneska a váha vyskočila tak nějak perfektně. Každopádně 2-3 dny byla mnohem víc nahoře, protože jsem tam měl trošičku víc dní, které byly malinko mimo plán, ale chtěl jsem si to užít. Bylo to už několik takových plánovaných, slibovaných akcí s Verunkou a podobně a to si všechno ukážeme, tyhle ty čítečky v rámci jídla hnedka, jak tady všude dokoukáme tu moji aktuální formu a porovnáme to s předchozím týdnem. Takže v rámci pocitu bych upřímně chtěl říct, že bych se chtěl cítit malinko líp. Stále ta energie není tak úplně dokonalá, stále ta jakoby radost ze života není úplně tak dokonalá, protože malinko ten spánek bych chtěl zlepšit v noci. Teďka fakt celý týden bylo vedro, kromě dneska. Dneska je poprvé zima a chči je tady. Takže jsem se jakoby furt potil, pak mě zbyla zima, furt jsem se potil, zima, třikrát za noc chodím na záchod, což chtěl bych tak jednou, jo. Třikrát už je takový oprus, prostě myslím si, že nespím úplně nejkvalitnějíc a to nepodporuje moji super duper dobrou náladu přes den, jak bych si představoval. Každopádně v rámci
rámci cvičení se to malinko na jednu stranu zlepšuje, na druhou stranu mě pořád trápí trošku ten loket a musel jsem malinko pozměnit tréninkový split, který si vysvětlíme v tréninkovém plánu, že jo? Samozřejmě připomínám, že tady je dole lišta, můžete si to přeskákat a dole v popisku pod videem je popis všech jednotlivých kapitol pro dnešní díl. Takže to spánek by se opravdu mohl zlepšit společně s náladou a necítím se úplně ve svý kůži. Je to možný, že zase se tady sypou takový věci okolo baráku, protože nám stále blbne klimatizace, málem nám tamhle padá plot. Auto se nám nedaří úplně prodat a nový auto je už zase skoro téměř zaplacený, ze kterého jsem si chtěl udělat radost a chtěl jsem z něj mít novou náladu, jenže ještě nepřišlo a to pak, jak je člověk takový natěšený na nové věci, tak prostě spíš je naštvaný, dokud ještě nejsou doma. Julinka občas teďka má nějaký protivný období, ty vogo, pořád jí rostou nový stoličky a zuby, tak je to takový pořád přes ten celý den, všechno mě nebaví. Práce v rámci klientů je dost, to za což vám děkuju, jsem moc rád, že i když jsou dovolený, tak stále vlastně lidi mají zájem pořádně makat, takže to je aspoň ťuk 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 jediná věc, která mě udržuje úplně ne s nervama úplně v kýblu. A jinak jakoby dobrý, cítím se v pořádku, cítím se zdravější, zlepšuje se mě kvalita kůže na rukách, jod 100% pomohl, mám pocit, že se samozřejmě zlepšuje i zdraví a regenerace těch jater společně s ledvinama po vysazování různých prášečků před závodama, takže to může být tímhletím spojený. Pomalinku roste síla, pomalinku roste nálada, pomalinku prostě opravdu cítím se zdravější, cítím se lepší a mám pocit, že to jde jakoby správným směrem a nějaký ten kilogram svalový hmoty i to, že můžu trošku pořádný dlábuše a pořádný porce jíst, mě dělá velkou radost. Takže tady super a můžu dneska říct, že jsem si pro radost vyjel vlastně na trénink do fitka k Vojtojkory. Tady vidíte, jak jsme se pak nažrali ty vogo po tréninku, když jsme se tam pak chtěli jenom pobavit o takových různých věcech na závody. Cvičil jsem sám, bylo to super, popíšem si to v tréninkovém plánu. A byla to pěkná příjemná změna, protože samozřejmě další věc, která mě přidělává nervíky, je už asi 6 měsíců připravený fitko, který stále tady jako není kompletní, že jo? To je prostě tyhle věci mě hrozně serou lidi. Všechno připravený a furt se jenom čeká, nic nefunguje. Lidi z klimatizace mě tady narazili ty vole ještě do baráku, mám rozbořenou garáž, no prostě. Masakr. A pak vám ještě řeknu jeden vtípek na závěr tyhle z ty fáze, protože jsem dneska zrovna začal koukat na... Koukal jsem na nějaký dokument o Conoroy McGregoroy, který byl docela pěkně motivační, jak makal a snažil se, tak jsem si rozklik dneska i nějaký o Mikeovi Tysonovi, abych prostě večer měl na co koukat, protože teďka mě nějak zase ani seriály nebaví, tak jsem zase tam na to koukal. A já jsem se s toho malem pochcel, protože vy mi občas říkáte, že jsem jakoby hrozně zestárnul, že prostě vypadám úplně, jsem starý, že chcípnu a úplně masakr. A jako mě je skoro 33 roku, lidi. Mně je skoro 33 roku, podívejte se, jak vypadám, jo? Podívejte se, jak já vypadám. A říkáte mě, že vypadám starší, že jsem starý a prostě jako, že je to hrozně znát. A podívejte se tady na Mikea Tysona, jak vypadal v 18 letech, vole. Vypadá jak můj děda. V 18. Co to je za šílenost? Upovažte se mě někdy napsat, že vypadám starý, ty vole, když on, tady ta gorila, ty vole, šílená, takhle vypadala v 18 letech. Hej, jdem žrát. Dnešní jídlo, lidi, bude jiná sranda. Dneska tady mám ten slíbený cheat mealek pro vás, možná budou dva dokonce. Ještě jsem se nedopracoval k tomu druhému, takže to teďka nevím. Každopádně jsem teďka právě docvičil, lidi, víte, proto jsem zadechaný. Honem musím běžet si připravit tohle jídlo, že nebude to žádný drasťák a spíše si poklepete na hlavu. Každopádně před rokem, když skončily závody, chtěl jsem si hrozně dát dukátový buchtičky se šodou. Nějak k tomu nedošlo, mám na to jednu vzpomínku, když jsem byl asi před 15, možná před 20 lety na lyžáku, tak jsem to hrozně měl rád, hrozně jsem si toho dal asi 6 kilo a pak jsem to vyblil do hajzlu a z toho hajzlu mě ta bílá věc stříkala zpátky na tepláky a měl jsem to na sobě po zbytek toho lyžáku. Takže doufám, že to dneska dopadne trošku líp. Ale ono nakonec to ani nebudou ty dukátové buchtičky, takže uvidíte, co to bude za speciální kombo. Haha, jdem na to!
Děkuji, Verunko. Byla jsi naprosto úžasná. Tvoje míchání je dokonalý. Já doufám, že se vám lidi... Náš pokus první, ty vogo. Dělala jsi to někdy takhle s Rejžej, Juli, Veru? Ne, víc, nejseš takhle jeblá. Já si myslím, že jsi první člověk na světě. Jseš první, tak Guinnessova kniha rekordů. Lidi, přepište dějiny. Přepište dějiny, ale Šlamka poprvé udělal tuhle tu největší hovadinu na planetě. To koukni, jak to je rosolovity. Boha jeho, to bude dobrůtka. Takže lidi, protože dukátový buchtičky na obrázku vypadaly super, ale pak by to určitě byla stejně suchá srajda, která by mě vůbec nechutnala. A protože mám problémy s mlíkem, tak jsem se rozhodl, že prostě si udělám jako dnešní čítek, který opravdu mě chyběl minulý rok. Řekněme dukátový buchtičky se šodou. Každopádně jsme si udělali tu vomáčku se šodou, jak se říká? Šodo. Takže místo normálního mlíka jsme tam dali oat milk. Přidali jsme tam 15... No jasně. Já jsem Angličan. Takže jsme tam dali 250 ml oat milk, 15 gramů white sugar a 15 gramů toho prášku pudingového. Na to všechno děleno dvěma, protože jsem nechtěl půl litru mlíčka. K tomu jsem si udělal krásných 150 gramů rejže, protože rejže se mě pěkně tráví a prostě myslím si, že to bude lábošně a možná dláboš, protože mě furt píšete, že mám hrozně suchou rejži, když to není pravda. Já si tam totiž dávám máslíčko a šťávičky, akorát ona vypadá bílá, tak se vám to nelíbí, protože vy si tam rádi dáváte 16 kg cibule, aby to vypadalo smažený. Takže jsem si udělal kudle radost. A pak jsem se ptal Verunky, co se k tomu dává za bílkoviny a ona nic. No tak jsem si k tomu udělal prostě lososa a brambory, který jsem měl připravený, takže nejlepší jídlo na planetě, který doporučuji určitě vám všem, dukátový buchtičky bez dukátových buchtiček, takže místo toho rýže se šodo z ovesného mlíka a k tomu losos. Let's go baby. Kalorie vidíte tady, po tréninku ideální, rozsolovitý, to je krásně. Chce nespálit žubu. Ty vole, to budu jíst furt, je to dobrý jak svině. Krásný puding, to je dláboš. Takovouhle sladkou sračku jsem už dlouho neměl. A mám lidi úplnou radost. My si můžete říkat, že jsem fakt úplně jeblej. A já z toho cítím napůl whisky příchuť, to bude jako havan. Tam je rumový aroma. Rumový aroma, takže tak rum z toho cítím, myslel jsem si, že whisky. Já opravdu jsem občas zklamaný, když zajdu na nějaký cheat meal, kde třeba hamburger je takový tuhej, nepovede se mě, škrábe mě. Sushi zbytečně stojí 1000 korun, abych se nažral, rozumíš? A pak si říkám, proč nezůstat doma u svý rejžičky, po který nebudu prdět, ty vogo, udělám si sám za 3 koruny a podívej, přidám si k tomu trošku takovýhle srajdy a rozplývá se mě huba radostí, ty vole. Já to jdu dožrat, mějte se krásně, pokračujeme. A takhle úžasnej, opravdu úžasnej, ty lidi, to byla taková dobrota, taková prasárna, kravina, hovadina, ale taková dobrota, já jsem z toho fakt byl úplně nadšený a dodalo mě to úplně spoustu radosti do zbytku týdne. Těším se, až si dám druhou polovinu toho pytlíčku, který je pořád schovaný tamhle v té skříni za mojí hlavou. Každopádně, tím jsme bohužel teda ještě neskončili a dá se říct, že jsme pak ještě šli jednou na jedno jídlo, který bohužel bylo celkem normální a taky kurevsky pěkně drahý. Já si pak vždycky řeknu, ty vole, proč chodím na takovýhle jídlo do hospody a neudělám, když si to stejně dělám doma a mám to 10x levnější, sakra. Ale to je jedno, no, tak trávil jsem čas s mojí manželkou chvíli, chápu. Dobře. Dali jsme si pěknýho lososa. To byla změna jak svině. A k tomu byly nějaký restované brambory, trošku zeleniny a zeleninu jsem hodil samozřejmě stranou, protože vláknina, rozumíš? A lososa a trošku brambor jsem si docela užil, dal jsem si k tomu skleničku vínka a měli jsme pohodičku s manželkou. Takže tohle to bylo úplně bez problému. Po stránce cheat mealu tam potom ještě byla vlastně jedna věc, kdy jsem byl u našich rodičů a tam jsem si dal takové 1-2 kousky domácího štrůdlu z listového těsta, ve kterým byl zase prostě nějaký sejr, v fuzovkách hnusný, ale moc dobrý. A k tomu jsem si dal 2 plátky krkovice, to bylo místo nějakého jídla. Takže vlastně dá se říct, že tenhle ten týden jsem měl 3 tyhle jídla tak nějak mimo jídelníček. A vlastně to vyšlo přibližně tak, že minule jsme se dohodli společně, vy i já, jsme se dohodli, že zůstanu na 3750 kaloriích, což bylo stejný jako předtím. Ale když jsem si to tak průběžně zapisoval, tak vlastně pouze 3 dny byly na 3750 kaloriích. 3 dny byly přibližně na 4000 až 4300 kaloriích díky těmhle těm
čítečkům. A vlastně od včerejška, protože jsem měl hlad jako svině a váha mě padla jakoby docela dost dolů, tak od včerejška jsem vlastně už navýšil stravu na 3950 kalorií, což je 200 kalorií směrem do základu, protože prostě poslední dny mám velký brutální hlad a jediný co, tak prostě když jsem byl na 3750 kalorích, tak ne, že jsem chcípal celý den hlady, prostě třeba hodinu a půl před jídlem, hodinu a půl po jídle, hodinu a půl před jídlem, tak vlastně i ta váha skoro šla 300-400 gramů směrem dole a když byl ten den na 4000 až 4200 kalorií, tak jsem se cítil trošku dobře, samozřejmě protože to byly cheaty, tak tam byla sůl, tak jsem byl vždycky trošičku zalitej, takže to možná klamalo, je to jasný, ale prostě naznačovalo mě to, že jako kurva, upřímně můžu na to vysrat mi takovýhle hlad v nabírací fázi. Takže jsem si prostě rozhodl, že teďka to přidám na 3950, třeba trošičku omezím cheaty, to nevadí, ale ať kurňa nemám takovej velký hlad, takže uvidíme, jak to bude, je možný, že třeba ještě to zaokrouhlím na 4000 kalorií v průběhu toho nějakého týdne, ale k tomu se ještě dostaneme. Tak či tak, přes těma dvěma třema jídlama a vlastně i zvýšením vlastně včera jsem nabral jenom 300 gramů směrem nahoru, takže si myslím, že tam jakoby nic extrémního nebo nějaká šílenost tam vlastně jakoby neproběhla, což jsem právě překvapený, protože jsem čekal tenhle ten týden, když probíhal na začátku, takže bude malinko horší. Samozřejmě, protože mám aktuálně asi 500 gramů sacharidu denně, tak přes den jsem trošičku zalitější, to vždycky si říkám forma v hajzlu, budu tlustej, ale do rána to ze mě jakoby všechno v klidu odteče a ráno vypadám dobře, takže opravdu spíš jenom protože je tam hodně sacharidu, tak přes den je to hodně zalitý, ale jinak jakoby tuku se na tělo moc neukládá a vypadá to víceméně dobře. Takže nejdřív vám řeknu příběh, z toho se poserete normálně. Já jsem už asi 12 dní, myslím si, že tak 12-13 dní řeším to, že proč ve 3 hodiny, přesně ve 3 hodiny, vstávám, mimochodem první jídlo je v 5 ráno, vstávám v 5, chodím spát v 9 a ve 3 hodiny jsem každý den po sobě začal prdět na hodinu a půl. Každý den jako hodinky, ve 3 hodiny, možná o půl třetí do půl pátý. Nafouklý, bolavý břicho, nepříjemný pocit, z ničeho nic, což je před jídlem ještě, jo? Ne po jídle ve 3 hodiny, ale před jídlem ve 3 hodiny. Přibližně. A prostě 2 hodiny jsem prděl třeba 20krát a potom se to zase uklidnilo a víceméně celý den jsem v pohodě, kdy si prdnu jednou dvakrát dokupy a nejsem vůbec nafouklý. Tak jsem si říkal, co to sakra zase japjer dole je. Tak vám řeknu moje myšlenkové pochody a eliminační metodu, která mě trvala 13 dní, než jsem na to kurně přišel. Takže vzal jsem si logicky jedno jídlo před tréninkem nebo před tímhletím časem. Takže pokud jsem o půl třetí začal prdět, tak jsem se podíval na svoje jídlo, které je v 11 hodin, kde mám rýži, lososa a sůl, brambor, jo? Takže jsem zkusil vyměnit lososa, jestli to náhodou moje nejoblíbenější potravina nedělá. Po druhé, nezměnilo se nic. Zkusil jsem úplně vyřadit koření, protože jednou jsem si tam dal třeba sojovku, jednou jsem si tam dal nějakou kudlehovadinku, tak jsem zkusil dát úplně holou rýži a pořád stejný. Dával jsem si tam většinou rýžový těstoviny, jako jediný rýžový těstoviny kromě rýže oproti celému dni. Tak jsem zkusil dát pryč rýžový těstoviny nebo rýžový nudle. Omlouvám se, jestli to náhodou nedělají oni kdo ví kvůli čemu, a tak jsem si tam dal normální rýži. Nic se nezměnilo, takže to byly 3 první pokusy. Přešel jsem o jídlo číslo dřív, což je před tréninkem, což je v 8 hodin ráno. Takže tam si dávám játra, rýži, brambor a zase podobný styl. Takže zkusil jsem dát pryč játra, zkusil jsem dát pryč rýži, zkusil jsem dát pryč brambor. Nic se nezměnilo. Mimochodem, ve volný dny i v tréninkový dny to bylo stejný, takže rise and shine před cvičením o půl desátý to také nebyl. Další na řadě jsem si říkal, tak dělá to moje suplementace. Zkusil jsem vyřadit věci, které nějak beru po ránu v 5 hodin a zkusil jsem vyřadit i normální suplementaci, jestli prostě nějaká z nich to třeba nedělá, že by mě potom nafoukla, jo? Takže suplementace ani suplementace mě to nedělala, což už je mimochodem asi 8. nebo 9. den a už jsme v 5 hodin ráno, ano? Takže jsme se dostali teďka ke kašičce a začal jsem si říkat, ty vogo, tak to dělá náš mléčný protein izolát, ty vogo. Samozřejmě mléčná bílkovina mě nedělá dobře, vím o tom, ale žádná laktóza by tam neměla bejt, tak jsem si prostě normálně koupil dokonce i hovězí hydro. Tady vidíte obrázek, koupil jsem si hovězí hydro a Verunka říkala, to bude prostě určitě ono, ty nemůžeš prostě tu laktózu, nemůžeš ty mléčné věci, takže to určitě bude tím. Mimochodem ne, zlepšily se mě beďary nebo pupínky na čele, po 3 dnech se mě začaly zlepšovat tím, že jsem vyřadil zase poslední mléčnou v uvozovkách bílkovinu, to možná ano, ale prdění ve 3 hodiny bylo stále načasované jako svině. Takže další pokus, což už je mimochodem asi ten
12. pokus, jo, bylo, že jsem moji špaldovou mouku, nebo kukuřičnou mouku, nebo pohankovou mouku, kterou jsem teďka vlastně zkoušel místo mojí špaldový mouky, jo, v základu, tak jsem tyhle věci zkusil nejdřív jednu dát pryč, potom druhou dát pryč, potom třetí dát pryč, společně s kakaovým práškem, kterýho jsem si do své kašičky dával 8 gramů a dal jsem tam místo těchto dvou věcí, místo nějaký mouky a místo kakaového prášku, jsem tam prostě dal zase rejži, po pátý za den, prostě rejži. Zase jenom zasranou rejži, jo? No a co se stalo? Snížil jsem vlákninu u prvního jídla, kde vlastně za jediný celý den nějaká velká vláknina byla a prdík ani jednou ve 3 hodiny nepřišel. Takže po 12 dnech a upravování jídla ve 12.00, v 8.00 v suplementaci a v celém snídaňovém systému, který byl v 5 hodin, jsem přestal prdět o 2:30 tím, že jsem opět odstranil už kompletně všechnu vlákninu a zdravou nějakou složku mé stravy, která byla ve snídani, což prostě bylo ten kakaový prášek, který 8 gramů obsahuje asi 1 gram vlákniny, jo? A vlastně 70-80 gramů, řekněme špaldový nebo kukuřiční mouky, ty mají třeba 3-4 gramy vlákniny, takže jsem tam dal rejži místo těchto dvou věcí, tím pádem zase asi 4 gramy vlákniny skočily směrem dolů a najednou prdění úplně v pohodě, to znamená, že bych asi mohl přejít klidně i na mléčný protein zpátky, ale prostě neci, vole. Jo? Takže ke každému jídlu jako zdroj sacharidů můžu opravdu už jen rejži i u snídaně. Takže žádný výběr, žádná špaldová mouka, žádný zdravý věci, vole, jenom rejži k snídani prvnímu, druhému, třetímu, čtvrtému i pátému jídlu. Každopádně nejsem nafouklej, cítím se dobře, trávení perfektní, chození na záchod jednou za 2 dny, v pohodě, nic se neděje, no. Takže takhle, ty vole. A je fakt překvapující, že se to projevilo opravdu přesně na sekundy a až po půl dni. Od 5 od rána, od snídaně, o 2:30 odpoledne. Jídelníček, který byl na minulý týden, si sečteme, čí ty jste viděli, doufám, že se vám líbili, dejte mě vědět, který byste si dali vy. Dejte mě vědět, jestli, kdo z vás by sněd lososa s rejžej a tímhletím sladkým krémem vanilkovým. Kdo by to sněd, napíše dolů a já mu dám like. Minulý týden, víceméně celý týden, byla strava tak teda, že 80 gramů nějaké mouky, teďka už jenom rýžové u snídaně, k tomu bude 35 gramů buď medu, anebo jsem zkoušel i třtinovýho cukru, tyva do lidi, k tomu nějakýho, to byl mimochodem taky, jo, zkoušel jsem dát pryč med a dal jsem místo něj cukr, a prostě masakr, protože proč, to musí to být nezdravý, tak to bude fungovat, že určitě. K tomu jsem dával 100 gramů sojového mlíka, protože mléčná bílkovina strašný, a k tomu jsem dával 5 gramů vepřového sádla, 44 gramů hydra, dohromady to je 46 bílkovin, 106 gramů sacharidů, 9 gramů tuku, už jenom 1 gram vlákniny místo 5 a 685 kalorií. Předtréninkové jídlo, tam vlastně to bylo pořád stále stejný, tam je to 100 gramů brambor, to naštěstí můžu tolerovat, protože to je pouze 1 gram vlákniny, 120 gramů rýže, 175 gramů jater a 5 gramů tuku. Tentokrát jsem ještě pro zdraví, cholesterol a tak dál vyměnil, vlastně v tuhle dobu jsem dával vepřový sádlo, který není špatný, ale začal jsem tam dávat olivový olej, který je o kousíček lepší, protože obsahuje více mononenasycených mastných kyselin. Tohle z toho jídlo je 48 gramů bílkovin, 114 gramů sacharidů, 9 gramů tuku, 3 gramy vlákniny, 725 kalorií a je to jídlo před tréninkem, potom je tam Rise and Shine, po tréninku největší jídlo mého dne, 100 gramů brambor, 120 gramů rýžových nudlí většinou a vlastně dá se říct, že k tomu si dělám jakoby lososa, což je tučná bílkovina, 190 gramů a zase 5 gramů olivového oleje. Dohromady je to 48 gramů bílkovin, 114 gramů sacharidů a 21 gramů tuku. 3 vlákniny 835 kalorií. Čtvrtý jídlo s většinou je zase rejže nějakého druhu, a většinou normální, jasmínová a k tomu třeba hovězí nebo vepřový nebo kuřecí stehna, nějaký tučnější masíčko. Každopádně teďka jsem se rozhodl, že si vyzkouším udělat rolky ty vogo sushiový. Dal jsem si k tomu všechny možný nějaký různý srajdy. Dal jsem si k tomu hovězí mletý, rýžový nudle, trošičku tuku, trošičku jsem si tam vlastně stříknul zase toho oliváče a dal jsem si k tomu asi jednu lžičku kukuřice, aby to bylo obzvláštění, když jsme v té nabírací fázi.
upřímně, moc mě to nechutnalo, zbytek papíru jsem vyhodil a budu si dělat normální rejži, protože nevím, proč to vymýšlím. Rozpadalo se mě to v ruce a žádná velká hitparáda to nebylo, jak jsem byl zklamaný. 46 bílkovin, 95 sacharidů, 21 gramů tuku, 2 gramy vlákniny, 750 kalorií. Poslední jídlo byl takovej myšmaš šílený a protože tam většinou mám zase rejži a lososa lidi, tak jsem řekl, že vám ukážu nějakou hovadinu, protože jsem dostal chuť, protože když jsem si já jsem točil video na vlastně to vepřový sádlo a benefity, které vlastně v něm jsou a tam všude lidi normálně říkali, že si dávají rohlík ty vole se sádlem po ránu. Já jsem říkal, to jsem si nikdy v životě nedal, to musí být hnusný. Tak jsem se rozhodl, že si to vlastně zkusím, protože jsem si řekl, že si dám dva plátky normálně tousťáku, dám si na to vepřový sádlo, který potřebuju, což bylo 50 gramů a vlastně měl jsem k tomu i 220 gramů lososa a skleničku vína, jo? Takže takhle jsem si to tam nějak jakoby naplánoval, rozložil a musím říct, že ten chleba byl suchý, vůbec se to nevstřebalo a prostě jediný toast dobrý, který je opravdu lahodný, měkký jak pohádka, jak počúraný plinky, ty vogo, který byste chtěli jíst pořád a rozplývali by se vám na jazyku, je prostě chleba ve vajíčku. To je topka, takže jedině kdy budu používat chleba nebo nějaký tousták je ve vajíčku. Ty mimochodem vajíčka jsem celý týden, možná už týden a půl nedával, protože v minulém videu jsme se dohodli, že mám velkou intoleranci dle krevních testů, tak zkouším, jak bude tělo reagovat. Mám pocit, že opravdu kůže je lepší, jestli to přineslo nějaký výsledky, metabolismu, zbudování svalových hmoty, nevím. Spím stále stejně, divně, jo, měl jsem vajíčka u posledního toho, takže to spánek mě to třeba nějak neovlivnilo. Množství energie a tak dále, asi se necítím 10x líp, ale mám pocit, že ta kůže se trošičku srovnala, ale jestli to je spojený s tím jódem, zlepšením štítné žlázy, nebo tím, že třeba trošičku jsem zase víc odpočatej, anebo se dávají dokupy ty játra, nebo jsou to ty vajíčka, to úplně samozřejmě nemůžu potvrdit a můžu jenom odhadovat. Poslední jídlo teda 49 gramů bílkovin, 46 sacharidů, 40 gramů tuku, 1 gram vlákniny, 733 kalorií. Celkový součet dne 242 bílkovin, 475 sacharidů, 99 gramů tuku, 10 gramů vlákniny, 3750 kalorií. Takhle to vypadalo, takhle to bylo, měl jsem hlad jako svině a teďka vlastně jsem přidal pár kalorií do každého jídla a nakonec budu vlastně startovat tenhle ten týden už pro mě od včera na 11 gramech vlákniny, 243 gramech bílkovin a vlastně navýšil jsem sacharidy na 517, tuky zůstávají na 99 a bude to celkem asi 3925 kalorií s nějakým tím rozmezím, prostě si občas dám nějaký voříšek anebo si loknu nějakýho mlíčka a podobně. Takže takhle by to nějak asi mohlo být. Aktuálně jsem fakt překvapený a v úzovkách šťastný, jsem po 12 dnech vyřešil poslední prdění. Cítím se teďka vlastně po stránce zažívání a trávení úplně dokonale, ale dalo to zabrat, sakra. Dalo to zabrat a třeba se z toho někdo z vás poučí, že opravdu to je takhle až po půlce dne, může to být opravdu, opravdu cokoliv. Eliminační metoda je jediný, co nám teďka jakoby vždycky v těch případech zbývá. A já už rád, mám hlad lidi. Ty bicepsy se totiž nenahamaj a nenasytěj sami, sakra, tak pokračujeme. Suplementace v uvozovkách lidi stále stejná, žádný prášečky, jenom ty druhé věci, dávkování pořád stejný, víceméně na minimu, pár věcí tam samozřejmě je, není to úplně čistý, tak jak by to mělo být po závodech, tak jak to bude na podzim po závodech, který se pomalu sakra konečně blížej, oh my god. A jak jsem říkal, mám občas trošku chuť se na ty závody vysrat a pokračovat nabírací fázi a být spokojenější a klidnější a nedávat si žádnou dietku, ale ještě to udělám. Lidi, protože budu ve formě jak svině, tak tedy dieta bude easy peasy cheesy a přijdu tam s vyřezenou predeli a budu první normálně na Evels a přidáme další medaily tam do ty sbírky a případně vás tam rád uvidím mimochodem, jo, na Evels. Koncem, teďka sakra nevím, 9. měsíce mám pocit, myslím si, že jo, když tak se na to mrkněte, Evels Praha. Tady se zatím nic nebude měnit, na poslední měsíce to trošku změní jenom v rámci rychlosti těch jednotlivých věcí, ale jinak asi dávkování budeme mít úplně stejný jako před posledníma závodama, nebudeme dělat nic drastičtějšího, nic horšího a pravděpodobně mám pocit, nebo ani nevím, jak jsme to ještě naplánovali, ale budu dokonce zkoušet asi i vynechávat většinu těch prášečků, abych zůstal po stránce jater zdravější, protože si myslím, že stejně zase se to tolik úplně neprojeví a většina stejně udělá to, jak se budu snažit makat, jak jsem měl startovní formu, jak budu poctivě v jídelníčku, takže možná dám tady radši přednost zdravým játrům a méně zničenému tělu, než o 7 gramů plnějším bicepsu a 7 gramů méně tuku.
tuku. No uvidíme. Ještě si to rozmyslím, každopádně žádné šílenosti. Na zdraví se samozřejmě budu snažit koukat. Tlak zvýšený, ale víceméně dobrý. Mám pocit, že po hormonální stránce se zlepšuju. Mám pocit, že zdraví jater se zlepšuje. Každopádně na testy půjdu přibližně až za 2 týdny. Zlepšuje se mě kvalita kůže, jak po stránce akné, na zádech i na tomhle, tadyhle na té straně. Zlepšuje se mě podle mě až ta štítná žláza, tím, že jsem začal suplementovat jod, protože už nemám plesnivý, starý, suchý, loupající se ruce. Díky tomu můžu víc žrát mimochodem a mám větší hlad mimochodem. Myslím si, že to pěkně společně s tím koreluje, sakra, to je debilní slovo, prostě jde to ruku v ruce tady s tímhletím. Co ještě bych vám řekl? Jo, mám pocit, že se mě trošičku, možná jsem slepej, možná si to nalhávám, ale mám pocit, že společně s tím, že se mě srovnávají hormony, klesá estrogen, zlepšují se mě i zdraví těch jater, který můžou být samozřejmě potom ovlivněný tím, že, nebo ty mohou samozřejmě ovlivňovat hormonální balans v mém těle, tak mám pocit, že se mě zlepšuje trošičku i to gyno. A uvidíme. Každopádně tam to ještě dokonalý určitě není a myslíme na to, snažíme se s tím něco dělat a plán po závodech taky nějaký je. Takže uvidíme, jak to dopadne. A necháme se překvapit. Suplementace pro zdraví, kterou doporučuji 100% i vám, je víceméně stále stejná. Nic ale úplně šílenýho, jenom prostě díky třeba suplementaci je tam pár věcí navíc. Takže to, co byste měli brát i vy pro zdraví těla, je multivitamin, hořčík 300 klidně miligramů denně, vitamin D3 1 až 2 tablety denně, krill oil 2 až 6 tablet klidně denně pro zdraví srdce, zdraví funkce těla, dobrou regeneraci, optimální příjem vitaminů, minerálů a všechno, aby vaše tělo mělo to, co potřebovalo, aby dobře spalo, fungovalo a bylo ready. K tomu ještě mám zinek, okolo tréninku dávám Rise and Shine, kreatin a glutamin pro pořádný bomby, pořádný výkony, jak jsem vzpomínal, a potom pro zdraví vlastně jater a tak dále, tak tam dávám ještě TUDCA a NACčko společně s jednou tabletkou ostropestřce. Krásný slovo, že jo. Takže takhle si myslím, že to asi je, doufám, že jsem na nic vůbec nezapomněl a můžeme v klidu pokračovat dál. Musím říct, že z tréninkového plánu tenhle ten týden mám docela radost, protože proběhlo pár změn a doufám, že k lepšímu, protože na jednu stranu se mně nelíbí to, že si budu muset dát víc přestávek. Každopádně věřím, že to pomůže mýmu pocitu, mýmu mozku, mýmu spánku, mý regeneraci a dokonce určitě i mým výkonům a svalový hmotě, což je konec konců asi to nejdůležitější, protože proto to celý tady jako děláme, že jo, no jako, sice se budu asi jeden den nudit, ale aspoň ho zkusím více věnovat své rodině a nebej takovej debil bodybuilderský a trošičku žít i život pro to, co rozhodně má smysl, což je rodina, že jo? Každopádně, mám tady pro vás 1 až 2 změny, který jsem praktikoval v tomhle tom týdnu. Takže měl jsem takovej pocit, že asi trošičku přeháním trénink rukou, protože jsem se na ně zaměřil úplně na maximum. Zvětšil jsem frekvenci jejich cvičení, zvětšil jsem objem práce, který na ně mám, zvětšil jsem snahu i intenzitu vlastně každý jednotlivý série, každého jednotlivého opakování, zkusil jsem zlepšit techniku. Kombinace vah byla taková optimální, jsem to nepřeháněl ani jedním stylem, ani druhým. Každopádně prostě společně s tréninkem zad, když vlastně cvičíte nohy, tak se taky furt něčeho držíte. A vlastně obecně jsem začal mít přetrénovaný předloktí, úchop a prostě obecně mi z toho začal bolet kompletně celý loket na obě dvě strany, jak na triceps, na biceps, prostě někde vevnitř, jo. Třeba při tomhle pohybu ne, ale když jsem si třeba tak různě chytil, rotoval, zatáhnul, chytil a podržel, tak vlastně jsem cítil nepříjemný pnutí v levém loktu. Mohlo to být spojený s tím, že jsem třeba trénoval s tou zraněnou rukou a měl jsem nějaký divný, špatný úchop u různých cviků, to samozřejmě mohlo být, protože pravá ruka je ku podivu například lepší, tam to skoro nebolí. Každopádně poslední dva týdny mě tohle to trochu trápilo a proto společně i s tím špatným, jakoby řekněme, spánkem, trošičku horší náladou a trošičku horší motivací, jsem se rozhodl udělat změnu k tomu, že vlastně si poupravím split. 2 týdny dozadu, no vlastně i týden dozadu, vypadal takhle. Máte tady tabulku, kterou jste možná viděli už v předchozím týdnu a měl jsem to rozdělené takhle do 8 dnů vlastně, jo. A dá se říct, že teďka jsem si to rozložil tak, že jsem malinko poupravil trénink zad, kde jsem přidal ramena místo rukou a tricepsu. Stehna zůstaly úplně normální a vlastně třetí trénink bude jenom jeden cvik na prsa a tam bude velký zapojení 4 cviků na tricepsy a 3 vlastně 4 cviků i na biceps.
bicepsy. To znamená, že nepřímo je bicepsy a tricepsy zapojím v tréninku A, kde vlastně při cvičení zad používáte tricepsy i bicepsy a loket, čímž vlastně opravdu malinko se to zapojí, ale vlastně asi doufám, že se ne, úplně nepřetáhne regenerace. U tréninku nohou samozřejmě tam s tím asi nic neudělám, prostě budu držet nějakou činku. A potom ten třetí trénink bude totální destrukce vlastně rukou. A zároveň, ať chci nebo nechci, tak přidám jeden den volna, to znamená, že vlastně už nebude 6 tréninků za 8 dní, ale bude 6 tréninků za 10 dní. To znamená, že vlastně 3 tréninky za 5 dní, proto to vidíte skrouhnutý tady. To znamená, dám si záda, kde budu mít 5 cviků, ramena, kde budu mít 2 cviky, potom si dám den volna. Potom přijdou nohy, kde vlastně budu mít 4 cviky na stehna, které budou krutý, hnusný a zničující. A potom tam budou hamstringy a lýtka. A potom vlastně hnedka druhý trénink. Potom budou prsa jeden cvik, 4 cviky na triceps a 4 cviky na biceps. Potom přijde zase volno a potom se malinko upraví nějaká intenzita, objem práce, to dneska nebudu moc rozebírat, nebudem to řešit. Každopádně takhle bude rozdělený tenhle ten nový split, už podobnej jsem samozřejmě jel už někde v nabírací fázi, myslím si, že ne takhle rozdělený jakoby pod jednotlivých partích, na takovou velkou přednost k rukám, ale jakoby jel jsem už ty 3 tréninky během 5 dnů, jsem jel minulý nabírací fázi. A doufám teda, že opravdu si malinko víc odpočnu, doufám, že budu zregenerovaný a že to bude malinko lepší. Tak a jdeme teďka k tréninku, který jsem se odhodlal pro zlepšení nálady, zlepšení motivace, pro lepší pocit, prostě si vyrazit pryč a zajel jsem vlastně k Vojtovi Korytenskému do Hradce, do jejich fitka, bez něj, bez nikoho jiného. Prostě sám jsem si tam odcvičil trénink nohou, který víceméně byl úplně stejný, jako cvičím tady doma. Každopádně nohy jsem měl sestřelený a byla to prostě dobrá nálada, no, v autě jsem poslouchal písničky, Julinka mě tady nekřičela celý den, takže pro mě to byla fakt příjemná změna. Dá se říct, že jsem si tam hodil předkopy, který malinko jiný úhel, malinko jiný náklon, dal jsem si tam 4 pracovní série, všechno to bylo celý tenhle ten trénink, bylo o tom, že jsem si dal 1-2 zahřívací série, abych si zvyknul na stroj a potom 4 pracovní série v okolo 15 opakování, téměř do selhání, to znamená s rezervou 1-3. Snažil jsem se pěkný tempo, pěknou kontrakci, ovládat sval a pěkně ho vyčerpat. Úplně jednoduše, bez velkého hrocení, velkého přemýšlení. Druhý cvik byl hacken, což znamená těžší cvik, kdy ještě dokonce zbývá nějaká ta síla. Využil jsem pěkně toho, že jsem se nemusel s tím srát, že tady se cítím divně na našem hacknu a tam to perfektně sedí, protože si nastavíte prostě ten úhel těla tak, jak potřebujete. Hloubku jsem se snažil využít na maximum, snažil jsem se samozřejmě postupně přidávat váhy směrem nahoru, kde jsem zůstal asi v okolo 12 opakováních u nějakých těch top setů a opravdu stehna jsem měl zničený. Dá se říct už tady, že u Vojty tam furt chodíte nahoru a dolů po těch schodech, ty logo, já jsem se tam plazil jak idiot, to bylo strašný, ale bylo to na jednu stranu samozřejmě super. Potom vlastně dá se říct, že jsem skočil na pendulum dřep, doma tady většinou jedu výpady, teďka jsem tam skočil na pendulum dřep, což je mašina, na kterou kurňa tady očekávám do mý zimní zahrady, budu to mít taky doma, přesně tuhle, co vidíte tam. Každopádně je to boží, je to zase malinko něco jiného pro vaše tělo, dá se využít perfektně hloubka, dá se využít perfektně třeba i zatínání, kontrola, různě, jestli chcete mít nohy víc pod sebou a zautočit více na stehna, nebo například dát nohy víc nahoru, zautočit víc na hamstringy a hýždě, záleží opravdu na vás, perfektně se tam ale dáte nastavit, naštelujete se, usadíte se, záda máte kontrolovaný, opřený, takže vlastně se fakt můžete soustředit jenom pěkně na nohy, což u všech těch mašin je právě ta hlavní velká výhoda oproti třeba klasickému dřepu, kdy občas nevíte, jestli cvičíte spodek zad, nebo jestli se vám rozpadne vršek zad od těžký tyče, anebo podobné věci, že jo, a vlastně vy vlastně chcete cvičit nohy, takže to je výhoda těch mašin, že vlastně nemáte nic zabořeného v zádech a střed těla je víceméně stabilizovaný a zpevněný a opravdu veškerý fokus můžete vložit do toho, že se soustředíte, jak máte špičky kolena, jak moc máte napumpovaný a přepumpovaný stehna k prasknutí. Pendulum, hrozně se na to těším, bude to velmi dobrý pomocník a zapojení do mýho tréninku nohou, pokud ještě kurňa někdy v životě přijde. No a poslední vlastně cvik na předky stehen byl leg press, aby když už jste vyčerpaný, ať nemusíte používat tolik váhy. Zase je to mnohem příjemnější úhel, než já mám tady a nevím, sedělo mě to dobře, pěkně jsem si to tam, jednou jsem měl nohy víc u sebe, jednou jsem měl nohy víc od sebe, střídal jsem to, improvizoval jsem s vahou, vždycky jsem se akorát snažil perfektně nějak cítit ty stehna a pořádně to pěkně zničit. Znovu připomínám, všude plus minus 15 opakování, nehrotil jsem to, prostě 12 až 20 to bylo a pauzy jsem měl okolo minutky a půl, abych to vždycky zkusil nějak rozdejchat, přežít a doplnit sílu na další výkon a všude
všude byly 4 pracovní série po jedný, ideálně jedný zahřívací sérii, kdy jsem si zkusil nastavit dobře techniku u daného, jakoby nějakého pro mě v uvozovkách nového cviku a poznat, jak moc velkou váhu asi bych tam měl použít, aby to vyšlo na těch 15 až 20 opakování. Takže v tuhle chvíli jsem měl tak odvařený stehna, že to bylo absolutně geniální, bylo to super, byl jsem spokojený, takhle jsem se tam furt tvářil a byla to pecka. Skočil jsem na hamstringy, kde jsem dal prostě jenom zakopávání, tam je ta mašinka taky malinko líp prostě nastavená než tady u nás, i když tady to pěkně štípe u nás, tady nemám problém se zakopáváním, předkopávání horší, protože tam bych se trošičku, pak se vždycky musím zaklánět, a je to takový nepříjemný, ale na zakopávání tady ta mašinka, co máme doma, super, tam byla taky super, snažil jsem se dávat oproti tomu, že teďka jsme vlastně furt protahovali a hejbali sebou, tak teď jsem se snažil dávat důraz na kontrakci, tam jsem si dal 5 pracovních sérií v okolo 12 až 15 opakováních s lehčí vahou, ale aby tam vždycky ta kontrakce fakt bolela, fakt byla nepříjemná a za její pomocí jsem pěkně vyčerpal hamstring úplně do masakru. No a ku podivu jsem se nevykašlal ani na lejtka lidi normálně, protože na lejtka doma žádnej stroj nemám, většinou dělám leg press nebo si hodím tyč nebo jednu ručku na kolena, samozřejmě to stačí úplně v pohodě, ale teďka tam jsem samozřejmě objevil tady tuhle pěknou jednoduchou mašinku, kde máte pěkný stretch, pěkně se to s váma hejbe, závaží si dáte pěkně polstrovaně na vaše nohy, no a zkusil jsem si tam dát zase asi 4 série s malinko rychlejšíma pauzama, 45 sekund, že lejtka to zvládají, ale okolo asi těžší váhy jsem využil teda, když doma tady furt pumpuju s lehčíma, tak tam jsem si dal skoro těžší, asi na 8 až 10 opakování, možná 12, teď si nejsem jistý už, a zkusil jsem to teda pořádně doma dodělat a už teďka vám můžu říct, protože to bylo asi 3-4 dny dozadu, než točím tohle video, tak můžu říct, že nohy jsem měl sestřelený na 4 dny. Těsně na ten další trénink, který mě čekal doma, takže to byl i jeden z důvodů, proč jsem si řekl, že vlastně bych mohl možná malinko víc přitvrdit a třeba posunout ty tréninky na každých 5 dní, takže vlastně ono to ideálně pěkně zapadne, takže fakt to pěkně bolelo, přitom úplně pohyb jakoby každej stejný, ale protože tam byly nový mašiny, nový prostředí, nový úhle, o kousíček sem, o kousíček tam, tak ty nohy najednou úplně jako boom, tyvo, Armagedon, největší masakry jsem jim dal, ty vogo, a bylo to dobrý, fakt mě to bavilo, byla to příjemná změna, potkal jsem tam za samozřejmě potom toho Vojtu, dali jsme si spolu žrádlo, že jo, no, pokecali jsme, hodili jsme nějakou srandičku do placu, že já jsem rád, že jsem viděl zase nějakou cizí tvář, kromě mojí manželky a dcery, a zase jsem vyrazil pěkně do kolon, do Jaroměře a do Náchoda odpočívat a čekat a koukat z okýnka, až se rozjedeme po cestě domů, a bylo to fajn, co dodat, můžeme pokračovat. Otázky a odpovědi pro velký bicáky. V předchozím videu jste se ptali, prostě komentovali jste a já jsem vybral ty, který jsem myslel, že by nám třeba mohli jako pomoci v něčem si poradit a vysvětlit si různé věci. A tak to jdeme zkusit, hele. Anton Vaňko, tím dneska začneme. Lamka, počúvaj, co keby si začal živit konečně pořádnou chlapskou robotu, nech je na teba žena a dítě raz hrdá. Máš cez 30 a poskakuješ tam před tou kamerou jak 16-ročný puberťák. Keby si chodil do pořádnej práce a potom cvičil jako například Sergio Oliva starší, co vykládal vagóny a potom išel cvičit a vyhrával Olympie, to boli chlapi, vykřičník, vykřičník, vykřičník. Zkus už dospět, chlape, nic proti tobě, ale chlap v tvojom věku už by mal rozmýšlet jinak. Anton Vanko. Zdravím tě. Hele, pokud je tvůj cíl chodit do práce, živit se tvrdou dřinou a potom pokračovat tvrdým tréninkem a je to tvoje představa optimálního, ideálního, spokojeného, pohodlného, radostného života, které je pro tebe náplní tvýho života a víš, že ti to dodává motivaci žít a třeba jsi vybral manželku a dítě takový, který za to budou na tebe hrdý, tak přeju ti hodně úspěchů, doufám, že se ti bude dařit, doufám, že ve svém životě jsi spokojený a to obecně samozřejmě přeju úplně všem lidem. Nehledě na to, jak blbě tenhle ten komentář a opět nějaká rada směrem na mě je debilně napsaná. Takže, já dělám, co mě baví, žiju si s životem, který mě baví, který mě vyhovuje, který jsem si vybral. Chodil jsem do práce 5-6 let na začátku a nebavilo mě to, flákal jsem to a nenaplňovalo mě to absolutně nějak vůbec. Věřím, že teďka
dělám to, co mě baví. Věřím, vždycky jsem se chtěl živit sportem a jsem na sebe neskutečně hrdej a moje rodina, věřím, že je na mě hrdá taky, že dokážu dělat to, co mě baví a dokážu uživit svoji rodinu asi tak 100x líp, než když jsem chodil do práce někde předtím, jak říkáš, tvrdit, pracovat, nosit lokomotivy, vykládat, tak možná 350x můžu lépe zaopatřit rodinu, než vykládat, jak si to psal, jak Sergio Oliva starší vykládal vagóny. A zároveň do toho můžu dělat, co chci, jsem sám svým vlastním pánem, můžu si dělat, kdy chci, co chci a mám víceméně všechno v životě, co potřebuju. Takže nevím, proč bych dával na tvoji radu, kterou si mi takhle napsal. Děkuju a že se o mě takhle staráš, že máš o mě, že máš chuť mi napsat podobný komentář, abych udělal 1000 kroků směrem dozadu k něčemu, co mě nebaví, kde bych měl strašně složitější život, strašně náročnější život, strašně nepohodlný život a moje rodina by trpěla 1500x víc, než trpí teďka. Takže fakt pěkný smýšlení, opravdu rozumný a já si radši teda budu poskakovat před kamerou jako 16-ročný chlapec dál a budu dál na sebe pyšnej a tvou radou se řídit nebudu. Ale děkuju za snahu, jsi fakt hodnej. Tomáš Hlaváček, rád bych se tě prosím tě zeptal, jak je vlastně možný, že když máš jako tak vypadá určitou, když máš jak to tak vypadá určitou formu intolerance na laktózu a zároveň ale bez problému snášíš syrovátkový protein. Předpokládám tedy, že syrovátkový protein, který užíváš, je buď zcela zbavený laktózy, anebo obsahuje tak zanedbatelné množství laktózy, které toleruješ. Já jsem již před nějakou dobou přešel na rostlinný rýžový protein a mám pocit, že mi to vyhovuje mnohem více a jsem potom mnohem úplně v pohodě. Předem díky za případnou odpověď, klidně i v nějakém příštím videu, ať se daří. Tomáši, já teda nejsem úplně žádnej živočišnej biolog, naprosto to přiznávám, nestudoval jsem krávy, laktózu a mléčnou bílkovinu. Každopádně mléčná bílkovina je podle mě něco jiného než laktóza. Laktóza je ta část sacharidů v mléčném nějakém výrobku a v mléčném produktu. To znamená, že ty vlastně můžeš mít problém s těmi pár gramy sacharidy, co to je laktóza, a já s tím mám právě problém, jo, když třeba máš jakoby mlíko, tak tam je třeba, nevím, plácnu 3 gramy bílkovin, 4 gramy sacharidu, 1 gram tuku, a já tam mám problém s těmi 4 gramy sacharidu, to je problém s tou laktózou, jenže když máš protein, tak ten je většinou zbavený o sacharidy, většinou zbavený o tuky, a je tam třeba 85-90 gramů bílkovin, to znamená, že ty si dáš nějakou porci 30-40 gramů a máš tam ten poslední jeden zbývající sacharid, který by teoreticky mohl obsahovat tu laktózu. A to znamená, že je to opravdu minimální množství. A ještě k tomu vždycky užívám izolát či hydrolyzát, který je téměř zbavený laktózy, přesně jak si napsal. Takže potom vlastně se stává ta věc, že ty můžeš mít problém s mléčnou bílkovinou, což je něco jiného než laktóza, pokud to říkám správně. Takže dá se říct, že na tohle to musíš dát pozor, co je vlastně tvůj problém. A já třeba si myslím, že prostě jakoby obecně mléčná bílkovina mě na trávení nedělá vůbec nějak špatně. Leda můžu mít malinko různý kožní potíže z ní. Každopádně nevadí mi. Obzvlášť, když je ve formě izolátu nebo hydrolyzátu, který máme v našich produktech. Teďka, jak jsem mohl si slyšet, zkouším třeba, nebo zkoušel jsem na trávení, jestli náhodou opravdu nemáš například pravdu a jestli to nemůže být mléčnou bílkovinou, nikoli laktózou, a zkusil jsem zařadit třeba hovězí protein a ten jakoby tomu trávení vůbec nějak jakoby neudělal žádnou změnu, protože to zase ovlivnila ta vláknina a tak dále a tak dále. Takže já si myslím, že mám problém trošku s mléčnou bílkovinou a hodně s laktózou a to je ten můj jakoby veškerý problém a tyhle ty dvě věci se podle mě bohužel musí trošičku rozlišovat. Martin Matoušek, ahoj Aleši, chtěl bych se tě zeptat, kolik by měl trvat průměrný trénink pro naturála a jak dlouho trvá přibližně ten tvůj. Moc děkuju, hodně štěstí do budoucna. Já si myslím, že v tomhle tom, i když se spoustu věcí na internetu dozvíš jinak, než ti teďka řeknu, tak si myslím, že by v tomhle tom neměly být žádný velký rozdíly. Obecně se určitě doporučuje, že by
bys samozřejmě měl vletět do fitka, mít dost energie, měl tam podat co nejlepší výkon, potom vystřelit domů, dobře zregenerovat a vrátit se do fitka na nějaký další partie, které budou zregenerovaný, uzdravený a ty budeš zase mít dostatek energie na pořádný trénink a takhle do nekonečna. Pokud seš naturál, pokud nejseš naturál, tak vlastně záleží zase pořád na těch všech samých věcech, musíš dělat takovej trénink, takový jídlo, abys tyhle ty věci splnil. A upřímně ti řeknu, že já 2 hodiny si stále neumím představit trénovat v rámci mýho aktuálního tréninkového splitu, protože nejedu 8 cviků na jednu partii a se 7minutovýma pauzama. Jedu spíše svižnější trénink s kratšíma pauzama, kde je toho naházenýho více třeba směrem dokupy a dá se říct, že mě prostě optimálně vyhovuje přibližně 60, maximálně 70, 75 minut. A úplně to stejný, pokud bych dal tobě můj stejný trénink, tak bych klidně tě nechal jako naturála vykonat úplně to stejný, třeba malinko menší váhy, to je absolutně úplně jedno, malinko menší objem práce, protože já jsem asi zvyklejší třeba než ty a to už jsou drobnosti. Každopádně zase bys tam byl okolo hodinky a myslím si, že je to naprostý ideál. 45 minut, pokud máš ještě svižnější a kratší pauzy, je naprostý ideál. Pokud cvičíš jako trojbojař, kde jedeš bench pressy, dřepy, mrtvý tahy, máš pauzy 5 minut mezi sériema, tak samozřejmě budeš mít třeba hodinu a půl nebo 2 hodiny trénink, jenže z toho stejně 95% jakoby odpočíváš, takže ono záleží na tom, jaký trénink jedeš, jakým stylem, jaký objem práce, jaká intenzita, jaký zacílení a jaký třeba pauzy. Prostě kolik toho máš narvaného v tom tréninku je důležitější než třeba nějaká dílka toho tréninku. Ale pokud opravdu všechny keci mimo toho, co teďka jsem ti tady říkal, chci zapomenout, tak přibližně 60 minut je úplná ideálka, 45 minut, 75 minut, pohodička a myslím si, že třeba za 2 hodiny už je fakt dlouhý, ale v některých extrémních případech zase proč ne. Věřím, že by se to čas od času dalo přežít. Pokračujeme dál. Jseš připravená na výlet na kole, ať jsme všichni zdraví a ve formě. Kam jdeš? Ty jedeš se mnou? Ne, jeď s maminkou. Jeď s maminkou. Jo, maminka je rychlejší a lepší řidička. Běž za maminkou. No, tak jeď sama, no, tak jeď sama. Pravidelná výjížďka, lidi. Kolikrát jezdíme takhle týdně, ty vogo? No, 5krát. 5krát. Minimálně 5krát týdně takhle jezdíme na 20-30 minutek. Je to boží, hrozně se těším. Sice vedro jak v říti, ale jdem se podívat za našima. Pojedeme přes Kostelecký kopce. Neříkám kostelečáky, protože třeba to je slang místní, rozumíš? To je asi 16 000 km takhle nahoru v takovýmhle krpálu, jenže to moje jako elektrokolo to vyjede samo samozřejmě. A pak pojedem zas dolů, ty vogo, rozumíš, asi 16 hodin, no a já budu hrozně zdravý a budu mít velký hlad a budu pak přemýšlet nad tím, proč v nabírací fázi na 3800 kalorích chcípám hlady, no. Protože jezdím na elektrokole, který jezdí samo za mě, ale očividně ne, protože mě to spaluje všechnu energii, kterou mám. Hele, jedem. Naším na zahradu. Zjistil jsem, že na moje kolo není nesmrtelný, protože uprostřed kopců se prostě vyplo. Asi jsem ho přetížil tím mým zadkem. A druhou věc, kterou jsem vám ještě chtěl ukázat, víte, jak všichni specialisti na kolech v naší republice nosí drezy a tak dál. Tak já mám hrozně vyřezaný zadek, rozumíte, a proto musím mít takový ty vycpaný trenky taky, ale já jsem si prostě musel vzít nůžky a musel jsem si je ustřihnout, protože oni byli až pocať. A mě to tak obepínalo ty moje obrovský kvadráky, že jsem v tom nemohl vydržet, takže jsem si z toho musel udělat tangáče, tak se omlouvám všem profesionálním cyklistům, ale já to dělám bagle. Tak, teď si jdem sednout k našim, trošku se opálit, protože toho sluníčka je málo a každopádně mám pocit, že jsem spálil asi 7 milionů kalorií, takže bych si měl dát asi nějakýho, asi tak 6 kilo rejže si myslím, nebo 7? Kolik? Kolik kilo rejže si mám dát, lidi? Vidíte to, jo? Tak my prostě jako jdeme tady na hřiště se jako podívat a zahrát si, jakože třeba jí to bude bavit a ona prostě v sobě najde energii a takhle tady jako utíká tam a zpátky. Tak Veru, už víme, co z ní bude. V běžkyně, v kamínkách a v budoucnu třeba v blátu. Takže překážkový běhy, jak se to jmenuje? To je takovej ten Spartan Race, ne? No, tak to není po mně. Tak to není po mně, ty vole, já už bych si šel domů sednout, lidi. Mně stačí, že jsme zastarili těch pár minut, ty vogo, no hele. Jdeme odpočívat, aby to rostlo pořádně. A teď jsme se přemístili, lidi, už do tréninku. Já jsem teďka odjel nejtěžší sérii na tlaky. Seru na to místo, abych odpočíval, si tu zahrál fotbal, ne si učil? Nabírací fáze,
Ale Aleši, pak ti to neporoste. A mně to je jedno. Já chci, ať mě to baví. Julinko, budeš fotbalistka nebo pěškyně? Mňam, mňam, no dej si nějaký sacharidy, pojď. Dej si sacharidy. Tak, teď kopí, pojď. Yes! No dobrý, ale to nesmíme přehánět, já ho zase musím pumpovat trošku, dobře. Ten chryt mám, ty se neporazí sám, Mišuli. Lidi, přijel jsem, ty vogo, na závěr takhle od kolegy z Fitness DK z Červeného Kostelce. Byl jsem zase fasovat supláče. Já vám to vlastně otočím, ať to nevidíte zrcadlově, sakra. Mám tady D3, potom zineček, velmi důležité magnézium, krill oil a tohle bude multivitamin. Krill oil. Takže vidíte lidi, nekecám vám, základní suplementace, kterou byste určitě neměli podceňovat, jsou opravdu vitamínky, takže opravdu to tady mám a opravdu to zobu na pravidelné denní bázi. No, my vymýšlíme s kolegou další fintičky, domlouváme shodou okolností spolupráci s Heurékou, řeší se trošičku už nějakou dobu spolupráce s Alzou, ale musíme říct, že spolupráce s Alzou je na palici, protože to jsou pěkný hajzlíci protivný, zdravím Alzu. Doufám, že jsem je teďka po tom, že jsem jim udělal radost. A vlastně zkoušíme nějaký nový další produkty, všechno se posouvá směrem dopředu v rámci tohle z toho, v rámci suplementace, i když to je pomalý, i když to dře, všechno bolí a táhne se to, ale suplementy se daří a jsem strašně moc rád, že kupujete, že prostě vám to chutná, že označujete na Instagramu a že vám to hlavně pomáhá být zdravějším a lepším superhumanem či superhumankou a můžete díky tomu dělat, co vás baví. Když už jsem to teda takhle natchnul, shodou okolností mluvím o suplementech a jeho prodeji, každopádně spíš jsem to myslel tak, že budete dělat, co vás baví, tak jsem se taky vrátil z toho, z autobazaru, kde jsem se jakoby snažil prodat moje staré autíčko, zjistit, jakou za ně nabídnou cenu, protože mám trošičku problém prodat moje staré autíčko, což je CLAčko, Mercedes. Říkají mi pořád, že je moc drahý a v dnešní době tyhle typ jako lidi moc nechtěj, sakra, takže to by je malinko horší, než jsem čekal. Každopádně lidi, už mám objednaný nový autíčko, už jsem ho měl nafasovat, už jsem si pro něj měl jet. Každopádně, protože nebylo v barvě takový, se kterou bych byl spokojený, tak teďka ještě 14 dní bude na polepu a doufám teda, že z něj budu mít velkou radost a doufám, že bude pěkně sloužit celé mé rodince, protože bohužel jsem se teda rozhodl prodat to svoje starý, který se mě hrozně líbilo. Každopádně teďka s malou dcerou, s Julinkou, je to takový trošičku nepraktický, takže zvolili jsme malinko větší auto, který bude vyhovovat mé manželce. Každopádně bude stále vypadat pěkně a bude pěkně silný, což bude vyhovovat zase mě. Takže i když nejsem velký autíčkář, zase tolik necestujeme, tak jsme si dali záležet na tomhle kousku a těším se na něj. Těším se na něj, doufám, že mě udělá radost a doufám, že mě malinko pomůže snížit kortizol a tím zlepšit budování svalové hmoty a tím zlepšit můj spánek, protože upřímně poslední dobou jsem nějaký furt nasranej. Abych byl upřímný, všechno mě vadí, spousta věcí mě nebaví a co na to říct, no, tak snad mě tohle z toho udělá radost a budu mít chviličku malinko lepší náladu, tak až bude doma, tak vám ukážu v nějaký další Olympii, pokud chcete, napište to do komentářů, jestli vás to zajímá, jak moje nový autíčko vypadá a do jakého autíčka si budu dávat nový pixličky se suplementama a konečně se mě tam vejdou a čím budu jezdit na tréninky do cizích posiloven, abych si zacvičil s nějakýma novejma lidma a pořádně zničil. To je taky plán, abych to pořádně protáhl to autíčko, tak možná zase začnu malinko víc cestovat, abych nebyl tady doma zavřený. Takže omlouvám se za další proslov, doufám, že jste nestratili moc času těma mýma kecama, ale chtěl jsem, abyste zase nakoukli do mé nálady, do mé hlavy, do mého myšlení malinko víc, než u klasického povídání o jídelníčku a o tréninku. Tak jo, konec videa, konec další Olympie, utíká to jako voda, jsem neskutečně moc rád, že sledujete, dejte mě vědět, co si myslíte o všech jednotlivých věcech, který jsem vám tady dneska říkal. Dejte mi vědět, co chcete, jak se daří vám, jak se máte. A uvidíme se zase u další Olympie příští pátek ve 3 hodiny a doufám, že se mě povede natočit pěkná, ne-li ještě lepší a doufám, že vám předám, jako vždycky, spoustu nových informací, motivace i třeba například demotivace ze suplementace. aleslamka.cz, pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, tréninkovém plánu, být zdravější, silnější, svalnatější, v lepší formě a prostě dělat, co vás baví, like a superhuman, jsem tady pro vás neustále, celý den sedím u počítače s klientama a snažím se jim
snažím se dokopat do pořádných výsledků. Takže jsem tady pro tebe, pokud máš chuť, popřít se do toho na plný pecky. Díky za veškerou podporu i na výše, níše, před chvilkou zmíněným Fitness.dk a to je všechno. Mějte se parádně, ahoj.